Tuhle hudbu vlastně už známe, kompilace všech těch předchozích částí, jenom si volím upozornit, pozor, violky, intonace 20. od 28. taktu, jde to hodně slyšet. Na to se zasoustředíme a to ticho už jste si řekli, takže pojedeme, prosím. Jasně, ano, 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 to si nebudeme ani ptát, to je jasný. Dobře. Mhm. 57. To bylo výborné, pojďme ještě jednou. Ano.